Dobrý den, dneska to bude historie obce Slavonice. Někdy se jí také přezdívá i Malá Telč, protože náměstí ve Slavonicích je úplně stejné jako náměstí v Telči na Vysočině. Takže první písemná zmínka o městě pochází z roku 1260. Původní strážní osada založena asi ve 12. století. Na středověké zemské cestce spojují Prahu s Vídní. Patřila do majetku pánu z Hradce. Zlatá pětilistá růže v modrém poli. Ve 14. století je osada díky velkolepé výstavbě proměněna na město. Součástí byla dvě náměstí, dnes pojmenovaná jako náměstí Míru a Horní náměstí, která byla obklopená středověkými měšťanskými domy. Celá výstavba byla koncipována na velice úzkých pozemcích. Takže majitelé své domy a přiléhlá hospodářství směřovali hlavním vrcholem na náměstí a hospodářské budovy na zadní trakty svých domů. Během 16. století se významná část obyvatelstva města přiklonila k luteránské reformaci. Reformační sgrafitovaná výzdoba celá řady měšťanských domů tehdejší luteránského obyvatelstva významně spolutváří unikátní atmosféru města Slavonice. Dominantou obce je kostel Nanebevzetí Panny Marie, kostel svatého kříže, také i kostel Božího těla. Tak to by bylo pro toto všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný večer přeji.